Vítám z mého nového videa. Dneska tu máme zase Groupcraft SMP. Dlouho jsem nenatáčel, ale trochu jsem hrál Groupcraft SMP od poslední doby, co jsme to viděli. A začal jsem stavět takový baráček. Jo, tam stavím farmu, ale v tomto videu budeme chtít tady upravit, terén všude opravit. A opravit baráček, tady tyto věci dát dovnitř a všechno udělat v tomto videu. Takže jo, můžeme začít. Začal bych tím, že bych si vybral místo pro postel, takže třeba tady to vypadá dobře. Mám tady enchanting místnost, kterou budeme asi designovat v příštím videu. Ale první tady, jo a mám diamantový pickaxe, tady nějaké věci. Ale hlavní věc, co mám, jsem těžil. A když těžil, tak tím myslím, že mám 20 diamantů. Takže diamantů máme hodně. Takže si myslím, že o diamanty teďka nebude problém. Ale tady tyto věci tady můžu hodit do čestky. A toto si rovnou vezmu a opravíme tady zeď, takže první věc máme hotovou a teďka nejlépe vyřešit tady toto a tady toto. Takže jo, já bych to tady udělal tak, že to tady stěžený crafting, tady byla, hodím ho dovnitř taky rovnou. Jo a jinak, jak jsem postavil, doufám, že jste viděli ten short, který jsem dělal, že jsem si postavil svůj první obchůdek na spawnu. Bylo to tak krátký video, že to byl nakonec short, tak snad vám to nevadí. Ale jo, vidíme se fakt už jenom kousek k 10 odběratelů, už jsme skoro tam, už 2 odběrateli. Takže bych byl hrozně rád, kdybychom to dali do konce tohoto měsíce. Doufám, že to dáme. A já bych tady potřeboval hlínu, jestli já vám to střihnu, až to bude opravený. Tak máme to hotový. Je to tady úplně jinak vypadá. Ještě tady bych to tak nějak zarovnal, aby to vypadalo víc přirozeně. Tady tak. O, tady byla kejvka, už tam není, takže nice. Tady bych ještě hodil hlínu, tady mi taky vybuch předtím creeper. Takže další úkol hotovej. Urovnat terén. A teďka ještě dělat přístup hlavně do podzemí, do mého sklepa s enchanting tablem. Takže mám tady toto, takže mám tady shield. Děkuji. Začíná noc, ale to nevadí. Já mám tady toto a z čeho vlastně bych chtěl mít to podzemí, jakoby za bloky tam, protože, ale taky jsem přemýšlel, že to podzemí ještě tady předělám, protože se mi to tady nelíbí. Že bych to posunul, že o blok dolů, to by mohlo být dobrý. A tady to dělám. Takže to prokopu o blok dolů. Tak ano, přesně takto. Tady dám toto. Tady žebřík. Zavřu dveře radši. A vyspíme se. A myslím si, že dneska můžeme ještě i ten sklep udělat. Takže se do toho pustíme. Já jsem to tam chtěl mít, když tady to mám z takových světlých bloků, tak tam bych to chtěl mít z takových tmavších bloků. Jo, takže vezmu tohle. A
OK, takže tady je to s kopem. OK. Tam dáme tento slou. Yes. OK. Teďka podlahu uděláme. Nice, podlahu máme. A zdi bych udělal z tohoto. Ale tyto... i když... Ne, počkej, já bych chtěl udělat takto toto. Ale tyto okraje bych chtěl udělat z tohoto. Yes, to vypadá dobře. Takže já tady postavím a potom se vám ozvu. Uvědomil jsem si, že tady bude střecha vlastně takto, tak jsem to tady nedělal úplně nahoru. A teďka to tady vyplníme. Tak a máme tady krásnou místnost, ty vole, to vypadá dobře. A teďka potřebuju dřevo, abych mohl udělat knihovny zase. Takže tak. Tak, OK, nice, to vypadá dobře. Jestli tady bude takto... OK, to vypadá good. Ten enchanting table bude... já přemýšlím, jak to tady udělám, protože... Mě by se hodilo toto víc posunout dozadu. A tak ono to může být takto. Jo, to je dobrý. Teďka to dřevo. Takže snad tady někde mám dřevo. Ano, tady mám 11 dřeva. To nevím, jak bude stačit, ale... Jo, no, tak to nebude stačit. Dobré, tak já půjdu natěžit. Přesně tak, aby se sem takto vlezli. Yes. Okay, můžeme si něco enchantnout lopatu. Wow. Wow, ok, to je... Unbreaking 2, to není špatný. A ještě tady dáme teda trapdoor. Takže jo. Nice. Double trapdoor. Takže to bude tady. A takhle nechci, já chci, aby se aby byl. Jakože takto to chci. Ok, nice. A ještě bych začal teda tu střechu. Protože bych to potřeboval začít, aby jsem to už potom mohl mít dodělaný. Tak to, jo, to je dobrý, kámo, to je dost dobrý. A tady stačí 2 bloky. A je to hotový. Ještě tady toto, nice. Takže tohle máme. Ale myslím si, že tohle by pro toto video mohlo být všechno. Doufám, že se vám líbilo, dejte like, odběr, zvoneček. A jo, se s váma loučím a čus.